Pepi, nekřence, to bude dobrý, vše si zajezdíme. A letec, letec, to půjde, to půjde. Co panoramata? To jsou nějaký špinavý, kámo. Na pohodku a tričky, jo? Jasný. Jako ale víš co, letíme, jo? Trošku, já musím jet, Pepo, mám měvčí kola. Jsem ready. Na hlavě mi rozput ready. Are you ready? Bip, bip, bip. Go! Jet, jet! Wow, wow, wow! Daj mu ale! Daj mu! Ty pičo! Paro, zážel, hrň ho. Pojď kamikaze. Počkej, půjdu tu. O, co to tady točíš? Uchyl! Jedině. Co děláš? Uchyl! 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 Magore! Co děláš? Uchyl! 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 Dobrý, jenom vylezla, dobrý. Vypůj sám. Dobrá ta. Šok. S tím jsem nepočítal. Ne? Já si myslím, že to nepřeletím.